Kapitola 8. Disciplinární řízení. Hned na prahu Harry překvapením vyjekl. Rozlehlé sklepení, v němž se ocitl, mu bylo děsivě povědomé. Nejen, že už je někdy viděl, dokonce už tady byl. Tohle byla místnost, kterou navštívil v Brumbálově myslánce. Místnost, v níž přihlížel, jak byli Lestrangeovi odsouzeni k doživotnímu uvěznění v Azkabánu. Zdi sklepení z tmavého kamene byly matně osvětlené pochodněmi. Po obou stranách se stupňovitě zvedaly řady prázdných lavic, ale v čele síně, v lavicích postavených nejvýš, se rýsovaly četné stíny. Sedící spolu tiše rozmlouvali, když se však za Harrym zabouchly těžké dveře, zavládlo zlověstné ticho. Pak se soudní síní rozlehl jako zvon chladný mužský hlas. Jdete pozdě. Omlouvám se, vyhrkl nervózně Harry. Já nevěděl jsem, že se změnila hodina konání. To není chyba starostolce, odsekl hlas. Dnes ráno vám byla poslána sova, posaďte se. Harry sklopil oči a pohlédl na křeslo uprostřed místnosti, z jehož opěrek visely řetězy. Viděl, jak se ty řetězy umí probudit k životu a spoutají každého, kdo se mezi ně posadí. Když kráčel po kamenné podlaze, rozléhaly se jeho kroky hlasitou ozvěnou. A když se opatrně posadil na okraj křesla, řetězy výhrůžně zachřestily, ale nespoutali ho. S lehkým pocitem nevolnosti v žaludku pozvedl oči k lidem sedícím na lavicích nad ním. Bylo jich asi 50. A pokud viděl, všichni na sobě měli švestkově modré hábity s precizně vyšitým stříbrným S na levé straně hrudi. Všichni na něj zhlíželi z vrchu, někteří s velice přísným výrazem, jiní s nezakrytou zvědavostí. Přímo uprostřed první řady seděl ministr kouzel Cornelius Popletal. Tento zavalitý chlapík s oblibou nosil citronově zelenou buřinku. Tentokrát ji však nechal doma, stejně jako nechal doma svůj schovívavý úsměv, který kdysi volil, když mluvil s Harrym. Po Popletalově levici seděla bachratá čarodějka s dvojitou bradou a nakratičko ostříhanými šedými vlasy. Na oko si nasadila monokl a vypadala nevlídně. Čarodějka po Popletalově pravé ruce byla o lavici opřená hodně dozadu, takže měla tvář ve stínu. Nuže dobrá, promluvil Popletal. Vzhledem k tomu, že obžalovaný je konečně přítomen, můžeme začít. Jste připraven? Zavolal na někoho na konci řady. Ano, pane, odpověděl horlivý hlas, který Harry poznal. Na samém kraji v první řadě seděl Ronův bratr Percy. Harry se na něj podíval a očekával od něj nějaké znamení, že ho poznává. Žádného se však nedočkal. Percy upíral oči za brýlemi s kostěnou obroučkou na pergamen a v ruce držel připravený brk. Disciplinární řízení konané dne 12. srpna, odříkával Popletal dunivým hlasem a Percy okamžitě začal zapisovat. Ve věci přestupků proti výnosu o přiměřeném omezení čar a kouzel nezletilých kouzelníků a proti mezinárodnímu zákonu o utajování spáchaných Harrym Jamesem Potterem bydlištěm v Zobí ulici číslo 4, Kvikálkov, Surrey. Vyšetřovatelé Cornelius Oswald Popletal, ministr kouzel, Amélie Susan Bonesová, ředitelka odboru pro uplatňování kouzelnických zákonů, Dolores Jane Umbridgeová, první náměstkyně ministra, soudní zapisovatel Percy Ignatius Weasley a svědek obhajoby Albus Percival Wulfric Brian Brumbál,
přerušil Popletala klidný hlas za Harrym, který otočil hlavu tak prudce, že ho zabolelo za krkem. Brumbál v dlouhém hábitu barvy půlnoční modři vykročil síní klidně a vyrovnaně a ve tváři měl absolutně nevzrušený výraz. Jeho dlouhé stříbrné vlasy a vousy se třpytily ve světle pochodní, když došel k Harrymu a pohlédl vzhůru na Popletala skly svých půlměsícových brýlí, nasazených v polovině nesmírně křivého nosu. Z řad členů starostolce se ozvalo tlumené reptání. Oči všech se teď upíraly na Brumbála. Někteří se tvářili podrážděně, jiní trochu vystrašeně. Dvě postarší čarodějky v zadní řadě však zvedly ruce a zamávali mu na pozdrav. Pohled na Brumbála vzedmul v Harryho prsou mohutnou vlnu emocí. Pocit bezpečí a naděje, trochu podobný tomu, jaký v něm vyvolával zpěv Fénixe. Byl by rád zachytil, jak se na něho Brumbál po oku podívá. Bradavický ředitel se však nedíval jeho směrem. Dál upřeně hleděl na zjevně zmateného Popletala. Zachrčel Popletal, který se zdál být úplně vyvedený z míry. Brumbál, ano, dostal jste naši zprávu, že hodina a místo našeho řízení se změnili. Zřejmě jsem ji promeškal, odpověděl spokojeným tónem Brumbál. Díky jistému šťastnému omylu jsem ale dorazil na ministerstvo o 3 hodiny dřív, takže se nic nestalo. Ano, tedy budeme asi potřebovat další křeslo. Weasley, mohl byste? Bez starosti. Zarazil ho nedbale Brumbál, vytáhl hůlku, lehce jí mávl a vedle Harryho se z čista jasna objevilo měkké křeslo s barevným potahem. Brumbál se posadil, přiložil dlouhé prsty k sobě a s výrazem zdvořilého zájmu se přes jejich špičky zadíval na Popletala. Členové starostolce stále ještě tiše reptali a nepokojně se ošívali. Utišili se teprve, když Popletal znovu promluvil. Nuže, ujal se opět slova Popletal a přehraboval se v poznámkách. Tak tedy jistě, že. Obžaloba. Ano. Z hromádky před sebou vytáhl svitek pergamenu, zhluboka se nadechl a dal se do čtení. Obžalovanému je kladeno za vinu následující. Zde přítomný, promyšleně, úmyslně a plně si vědom nezákonnosti svého počínání, poté, co již od ministerstva kouzel obdržel jedno předchozí písemné varování kvůli podobnému přestupku, dne 2. srpna v 9 hodin a 23 minut večer použil v oblasti obydlené mudly a v přítomnosti jednoho z mudlů patronovo zaklínadlo, čímž se podle paragrafu C výnosu o přiměřeném omezení čar a kouzel nezletilých kouzelníků z roku 1875, jakož i podle článku 13 zákona o utajování vydaného Mezinárodním sdružením kouzelníků dopustil závažného přečinu. Popletal vrhl na Harryho zlostný pohled přes pergamen a zeptal se. Jste Harry James Potter, bydlištěm v Zobí ulici číslo 4, Kvikálkov, Surrey? Ano, přisvědčil Harry. Obdržel jste před 3 lety od ministerstva oficiální varování za nezákonné použití kouzla? Ano, ale a přesto jste večer dne 2. srpna vyčaroval patrona, nenechal ho domluvit Popletal. Ano, přiznal Harry, ale přesto, že jste věděl, že před dovršením věku 17 let nemáte používání kouzel mimo školu povoleno. Ano, ale přesto, že jste věděl, že jste v oblasti plné mudlů. Ano, ale přesto, že jste si byl plně vědom toho, že jeden z mudlů je v tom okamžiku ve vaší těsné blízkosti. Ano, odsekl rozlobeně Harry. Ale udělal jsem to jen proto, že jsme čarodějka s monoklem na oku
ho přerušila burácivým hasem. Vyčaroval jste kompletního patrona? Ano, přitakal Harry, protože fyzického patrona... Jakého? Zadrhl se Harry. Měl váš patron jasně vymezený tvar? Myslím, jestli byl něco víc, než jen pára nebo kouř. Ano, přikývl Harry, kterého se zmocňovala netrpělivost i trocha zoufalství. Byl to jelen. Vždycky je to jelen. Vždycky? Zaborácela madame Bonesová. Vy už jste patrona vyčaroval někdy dřív? Ano, odpověděl Harry. Umím ho vyčarovat už víc než rok. A je vám 15 let? Ano, a naučil jste se to ve škole? Ano, profesor Lupin mě to naučil ve 3. ročníku, protože jsem... To je pozoruhodné, prohlásila madame Bonesová a zhlížela k němu dolů. Opravdový patron v jeho věku? Skutečně velice pozoruhodné. Někteří kouzelníci a čarodějky kolem ní už si zase něco tiše mumlali, několik jich přikývlo, ale jiní se mračili a kroutili hlavou. Nejde o to, zda bylo jeho kouzlo pozoruhodné nebo ne, ozval se Popletal podrážděně. Naopak bych řekl, že čím pozoruhodnější, tím hůř, protože ho ten chlapec udělal přímo před očima Mudly. Ti, kteří se předtím mračili, nyní souhlasně zamumlali. Percy, který svatouškovsky přikývl, však vyburcoval Harryho k řeči. Použil jsem ho kvůli těm moskomorům, vyhrkl nahlas dřív, než ho kdokoliv stačil přerušit. Očekával, že se zas ozve reptání, ale rozhostilo se ticho a celková atmosféra jakoby ještě zhoustla. Moskomorům, opakovala po něm po chvíli madame Bonesová a husté obočí jí vyskočilo do takové výše, že hrozilo nebezpečí, aby jí nevypadl z oka monokl. Co tím chcete říct, chlapče? Chci tím říct, že v té uličce byli 2 moskomorové a že nás s bratrancem napadli. Aha, ozval se znovu Popletal a s nehezkým úsměškem se rozhlédl po členech starostolce, jako by je vyzýval, aby se tomu žertu zasmáli s ním. No ano, čekal jsem, že uslyšíme něco podobného. Moskomorové v Kvikálkově? Vyptávala se madame Bonesová na nejvýš udiveným tónem. Nechápu, vy to nechápete, Amélie, přerušili Popletal se stále stejným úsměškem. Tak já vám to vysvětlím. Ten kluk o tom přemýšlel a napadlo ho, že moskomorové mohou být vynikající výmluvou, opravdu vynikající. Mudlové přece moskomory nevidí, že, chlapče? Nesmírně příhodné, takže máme jen tvoje slovo a žádné svědky. Já nelžu, ohradil se hlasitě Harry, aby přehlušil mručení mezi členy soudního dvora. Byli 2. Každý přicházel z jedné strany uličky. Všude se udělala tma a zima a můj bratranec to cítil a chtěl utéct. Stačí, zarazil ho Popletal s krajně opovržlivým výrazem. Nerad přerušuji nepochybně skvěle nacvičenou historku. Odkašlal si Brumbál a starostolec se utišil. Popravdě řečeno, máme svědka, který může přítomnost moskomorů v té uličce potvrdit, oznámil. Nemyslím tím samozřejmě Dudleye Dursleyho. Zdálo se, že Popletalův buclatý obličej splaskl, jako by z něj někdo vypustil vzduch. Okamžik nebo 2 zíral ze své výše na Brumbála a pak s výrazem člověka, kterému se podařilo znovu nabrat ztracenou rovnováhu, prohlásil. Obávám se, že nemáme čas poslouchat další báchorky, Brumbále. Chci tu věc vyřídit co nejrychleji. Možná se mýlím, poznamenal přívětivě Brumbál, ale jsem si docela jist, že podle
listiny práv starostolce je obžalovaný oprávněn povolat svědky, kteří budou vypovídat v jeho prospěch. Není to snad zásada, již se odbor pro uplatňování kouzelnických zákonů řídí, madame Bonesová? Pokračoval a obrátil se k čarodějce s monoklem. To je pravda, potvrdila madame Bonesová, naprostá pravda. No dobrá, vyštěkl Popletal. Kde je ta osoba? Přivedl jsem ji sebou, odpověděl Brumbál. Čeká za dveřmi. Ne, běžte vy, výsly. Houkl Popletal na Percyho, který okamžitě vyskočil, seběhl po kamenných schodech ze soudcovské galerie a spěšně proběhl kolem Brumbála a Harryho, aniž by o ně zavadil pohledem. O chviličku později už přiváděl paní Figovou, která vypadala vystrašeně a ještě potrhleji než obvykle. Harry si všiml, že se dokonce zapomněla přezout ze svých kostkovaných papučí. Brumbál vstal, nabídl paní Figové své křeslo a pro sebe si vyčaroval další. Celé jméno, houkl hlasitě Popletal, když se paní Figová nervózně usadila na samém krajíčku křesla. Arabela Dorín Figová, odpověděla stará paní třaslavým hlasem. A co jste vlastně zač? Pokračoval Popletal znuděným a nadutým tónem. Bydlím v Kvikálkově, jsem sousedka Harryho Pottera, vysvětlovala paní Figová. Nemáme v záznamech žádnou jinou čarodějku ani kouzelníka, kteří by kromě Harryho Pottera v Kvikálkově bydleli, reagovala okamžitě madame Bonesová. Vzhledem k posledním událostem tamnější situaci neustále bedlivě sledujeme. Jsem moták, vysvětlovala paní Figová. Proto mě asi nemáte na seznamu. Tak moták, vyjel na ní Popletal a pozorně si ji prohlížel. To si ještě prověříme. Podrobné údaje o svých rodičích předáte mému asistentovi Weaslimu. Mimochodem, jsou motáci schopni vidět mozkomory? Zeptal se a rozhlédl se po lavici doprava i doleva. Samozřejmě, že jsme, ujistila ho rozhořčeně paní Figová. Popletal na ní znovu, ze své výše pohlédl se zvednutým obočím. No prosím, připustil povzneseně. Tak, co nám povíte? Šla jsem nakoupit krmení pro kočky do toho rohového obchodu na konci Šeříkového nároží. Bylo to 2. srpna někdy kolem 9. večer, rozpovídala se okamžitě paní Figová, jako by měla svou svědeckou výpověď naučenou z paměti. A najednou jsem zaslechla, že se v uličce mezi Magnóliovou ulicí a Šeříkovým nárožím něco děje. Když jsem došla na konec té uličky, viděla jsem utíkat 2 mozkomory. Utíkat? Přerušila ji ostře madame Bonesová. Mozkomorové neutíkají, ale vznášejí se. No ano, to jsem měla na mysli, opravila se honem paní Figová a na vrásčitých tvářích ji naskočily růžové skvrny. Vznášeli se tou uličkou a blížili se k nějakým 2 chlapcům. Jak vypadali? Zajímala se madame Bonesová a zúžila oči tak, že jí okraj monoklu zmizel pod kůží. No jak, jeden byl takový mohutný a ten druhý zase spíš hubený. Ne, zarazila ji netrpělivě madame Bonesová. Ti mozkomorové, popište nám ty mozkomory. Ach tak, přikývla paní Figová a růžové skvrny jí naskákaly i po krku. Byli ohromní a na sobě měli pláště. Harrymu se kdesi hluboko v útrobách rozléval děsivý pocit porážky. Ať řekla paní Figová cokoliv, znělo to, jako by mozkomora viděla jen někde na obrázku. Její popis nemohl dostatečně postihnout pravou podstatu mozkomorů. Přízračný způsob jejich pohybu, při němž se vznášejí několik centimetrů nad zemí, ani jejich hnilobný zápach či strašlivý chroptivý zvuk, který vydávají, když do sebe vtahují vzduch kolem. Jakýsi zavalitý kouzelník s velkým černým knírem se v druhé řadě naklonil ke své sousedce,
čarodějce s naondulovanými vlasy a pošeptal jí něco do ucha. Čarodějka se posměšně usmála a přikývla. Ohromní a na sobě měli pláště, opakovala chladnokrevně madame Bonesová, zatímco Popletal si posměšně odfrkl. Rozumím. Ještě něco? Ano, odpověděla paní Figová. Cítila jsem je. Najednou se kolem prudce ochladilo. A to prosím byl až do té chvíle velice teplý letní večer. A měla jsem pocit, jakoby se ze světa vytratilo všechno štěstí. A vybavovaly se mi samé příšerné věci. Hlas se jí roztřásl a zmlkla. Oči madame Bonesové se nepatrně rozšířily. Harry zahlédl, že má pod obočím rudou skvrnku v místě, kde se jí monokl zaryl do kůže. Co ti Moskomorové dělali? Zeptala se a Harry pocítil záchvěv naděje. Šli po těch chlapcích, vypovídala paní Figová teď už silnějším a sebevědomějším hlasem a růžové skvrny jí pomalu mizely z obličeje. Jeden z nich upadl a ten druhý couval a zkusil Moskomora zapudit nějakým kouzlem. To byl Harry. Napřed dvakrát vyčaroval jen stříbrnou páru, ale při třetím pokusu vyčaroval patrona, který zlikvidoval prvního Moskomora a pak zahnal od jeho bratrance i toho druhého. A tak to bylo, řekla v závěru poněkud mdle paní Figová. Madame Bonesová si starou paní chvíli mlčky prohlížela. Popletal se na ní nedíval vůbec a přehraboval se v papírech. Konečně však zvedl oči. Tohle jste tedy viděla? Zeptal se značně útočným tónem. Tak to bylo, zopakovala paní Figová. Dobrá, přikývl Popletal, můžete jít. Paní Figová přejela vystrašeným pohledem od Popletala k Brumbálovi, pak vstala a pomalu se šourala ke dveřím. Harry slyšel, jak se za ní zabouchly. To nebyl právě přesvědčivý svědek, poznamenal nabubřele Popletal. To bych ani neřekla, odporovala madame Bonesová svým dunivým hlasem. Účinky útoku Moskomorů popsala naprosto přesně a neumím si představit, proč by říkala, že tam byli, kdyby tam nebyli. Že by se Moskomorové zatoulali do mudlovské předměstské čtvrti a čirou náhodou tam narazili na kouzelníka, ušklíbil se ironicky Popletal. Pravděpodobnost něčeho takového musí být naprosto mizivá. Ani pytloun by si nevsadil, já se ovšem domnívám, že si nikdo z nás nemyslí, že tam ti Moskomorové byli náhodou. Ozval se klidně Brumbál. Čarodějka po Popletalově pravici s tváří stále ještě zahalenou stínem se nepatrně zavrtěla. Všichni ostatní však seděli tiše a nehybně. A co má zase znamenat tohle? Zeptal se ledově Popletal. Znamená to, že si myslím, že je tam někdo poslal, opáčil Brumbál. Řekl bych, že bychom to nejspíš měli v záznamech, kdyby někdo poslal 2 Moskomory, aby se potulovali k Vikálkovem, vyštěkl Popletal. Neměli, pokud dnes Moskomorové přijímají rozkazy od někoho jiného, než od ministerstva kouzel, namítl nevzrušeně Brumbál. Už jsem vám přece řekl, jaký mám na tuhle věc názor, Corneliusi. To jste tedy řekl, připustil rozčileně Popletal. A já nevidím důvod, proč bych měl ten váš názor považovat za něco jiného, než za obyčejný žvást, Brumbále. Moskomorové zůstávají na svém místě v Azkabánu a dělají jen to, co jim nařídíme. V tom případě, prohlásil tiše, ale zřetelně Brumbál, si musíme položit otázku, proč někdo z ministerstva 2. srpna poslal do té uličky 2 Moskomory. V naprostém tichu, které po těchto slovech následovalo, se čarodějka po Popletalově pravici naklonila dopředu, takže ji Harry poprvé uviděl do obličeje.
Pomyslel si, že vypadá jako obrovská bledá ropucha. Tahle koule s velkým ochablým obličejem měla krk stejně krátký jako strýc Vernon a ústa široká a povislá. Oči měla velké, kulaté a vypoulené a malá mašle z černého sametu na krátce zastřižených kudrnatých vlasech připomínala Harrymu velkou mouchu, kterou jakoby se ropuchovitá čarodějka chystala polapit dlouhým, lepkavým jazykem. Soudní stolice předává slovo Dolores Jane Umbridgeové, první náměstkyni ministra, oznámil Popletal. Čarodějka promluvila třepotavým a pisklavým dívčím hláskem, který Harryho překvapil. Očekával totiž, že bude kvákat. Zřejmě jsem vás špatně pochopila, pane profesore, začala s afektovaným úsměvem, při němž její velké kulaté oči zůstaly naprosto chladné. To je ode mne samozřejmě hloupé. Na maličký okamžik jsem ale měla dojem, jako byste se snažil naznačit, že útok na toho chlapce nařídilo ministerstvo kouzel. Rozesmála se zvonivým smíchem, při kterém se Harrymu naježily vlasy v zátylku. Několik dalších členů starostolce se zasmálo s ní, ale bylo víc než zřejmé, že ani jednoho z nich její poznámka doopravdy nepobavila. Je-li pravda, že Moskomorové přijímají rozkazy pouze od ministerstva kouzel, a je-li také pravda, že 2 Moskomorové před týdnem zaútočili na Harryho a jeho bratrance, vede to k logickému závěru, že příkaz k tomuto útoku dal pravděpodobně někdo z ministerstva, odpověděl zdvořile Brumbál. Je pochopitelně možné, že šlo o nějaké Moskomory, které ministerstvo nemá pod kontrolou. Neexistují žádní Moskomorové, které by ministerstvo nemělo pod kontrolou, vyštěkl Popletal, který byl už v obličeji rudý jako krocan. Brumbál pohnul hlavou v drobné úkloně. V tom případě ministerstvo nepochybně nařídí plné prošetření důvodů, proč byli 2 Moskomorové tak daleko od Azkabánu a proč zaútočili, aniž by k tomu byli zmocněni. Vy nerozhodujete o tom, co má nebo nemá ministerstvo kouzel dělat, Brumbále, rozkřikl se Popletal, který v tu chvíli tak zbrunátněl, že by to dělalo čest i strýci Vernonovi. To samozřejmě nerozhoduji, připustil mírně Brumbál. Chtěl jsem jen vyjádřit své přesvědčení, že tato záležitost nezůstane neprošetřena. Pohlédl na madame Bonesovou, která si narovnala monokl a trochu zamračeně jeho pohled opětovala. Rád bych všem přítomným připomněl, že počínání zmíněných Moskomorů, pokud ovšem nejsou jen výplodem fantazie toho chlapce, není předmětem dnešního disciplinárního řízení, řečnil Popletal. Jsme tu proto, abychom posoudili prohřešky Harryho Pottera proti výnosu o přiměřeném omezení kouzel a čar nezletilých kouzelníků. Samozřejmě, že proto tu jsme, přikývl Brumbál. Přítomnost Moskomoru v té uličce ovšem sehrála v této věci velice důležitou roli. Paragraf 7 řečeného výnosu totiž jasně říká, že za výjimečných okolností je použití kouzel v přítomnosti mudlů povoleno. A protože k těmto výjimečným okolnostem patří i situace, v nichž je ohrožen život příslušného kouzelníka či příslušné čarodějky, jakož i životy případných jiných čarodějek, kouzelníků či mudlů přítomných v okamžiku. Děkujeme za vysvětlení, ale paragraf 7 dobře známe, zavrčel Popletal. To nepochybně znáte, přiznal zdvořile Brumbál. Pak se ovšem shodneme na tom, že Harryho použití patronova zaklínadla v této situaci spadá přesně do kategorie oněch výjimečných okolností, o nichž se v paragrafu mluví. Pokud tam ti Moskomorové byli, o čemž pochybuji.
Máte to potvrzeno z úst očité svědkyně, skočil mu do řeči Brumbál. Pokud stále pochybujete o její pravdomluvnosti, zavolejte jí zpět a položte jí další otázky. Jistě proti tomu nebude nic mít. Já totiž, to ne, koktal popletal a nervózně listoval v papírech před sebou. Totiž chci tu věc dnes uzavřít, Brumbále. Přirozeně vám ale nedá, abyste nevyslechl nejdůležitějšího svědka i vícekrát, pokud by v opačném případě hrozil vážný justiční omyl, ujišťoval se Brumbál. Starou belu, jaký pak vážný justiční omyl, zařval splna hrdla popletal. Zkusil jste si už někdy sečíst všechny ty za vlasy přitažené výmluvy, které si tenhle kluk vycucal z prstu, Brumbále, když se snažil ospravedlnit své do nebe volající zneužívání čar a kouzel mimo školu? Už jste nejspíš zapomněl na vznášecí kouzlo, které použil před 3 lety. To jsem nebyl já, to byl domácí skřítek, bránil se Harry. Vidíte to? Zaborácel popletal a rozmáchlým gestem mávl Harryho směrem. Domácí skřítek v mudlovské domácnosti. Co mi k tomu povíte? Domácí skřítek, o němž je řeč, je momentálně zaměstnancem Bradavické školy, ozval se Brumbál. Pokud si přejete, mohu ho sem v okamžení přivolat, aby podal svědeckou výpověď. Já nemám čas, abych tu poslouchal nějaké domácí skřítky. A každopádně to není jediný. Všech všudy, vždyť přece nafoukl svou tetu, zařval popletal, bouchl pěstí do soudcovské lavice a převrhl kalamář. A vy jste se při té příležitosti velice laskavě rozhodl ho netrestat, protože jste, jak alespoň předpokládám, uznal, že ani ti nejlepší kouzelníci nejsou vždy schopni ovládnout své emoce, dodal klidně Brumbál, zatímco se popletal pokoušel odstranit ze svých poznámek inkoust. A to jsem se ještě vůbec nezmínil o tom, co vyvádí ve škole, zahudral. Vzhledem k tomu, že není v pravomoci ministerstva trestat studenty Bradavic za prohřešky, jichž se dopustí ve škole, se ovšem Harryho počínání v Bradavicích tohoto disciplinárního řízení nijak netýká, konstatoval Brumbál stejně zdvořile jako dosud. V hlase mu však zazněl zřetelný náznak chladu. Ale, vyhrkl popletal. Takže to, co dělá ve škole, není naše věc, to si myslíte? Ministerstvo není pravomocně příslušné k tomu, aby vylučovalo studenty z Bradavic, Corneliusi, jak jsem vám připomněl už 2. srpna večer, odpověděl Brumbál. A nemá ani právo zabavit hůlku někomu, komu nebylo jeho provinění prokázáno, jak jsem vám rovněž večer 2. srpna připomněl. V tom obdivuhodném spěchu, s nímž jste chtěl zajistit včasný průchod spravedlnosti, jste zřejmě, byť nepochybně neúmyslně, sám několik zákonů přehlédl. Zákony se dají změnit, štěkl vztekle popletal. To samozřejmě dají, připustil Brumbál a nepatrně pokynul hlavou. A vy zjevně uplatňujete mnohé změny, Corneliusi. Jen se podívejte, za těch několik málo týdnů ode dne, kdy jsem byl vyzván, abych rezignoval na svoji funkci ve starostolci, už pokládáte za běžné konat řádný trestní proces ve věci jednoduchého případu kouzlení nezletilých. Několik kouzelníků na soudcovských lavicích nad nimi se rozpačitě zavrtělo. Popletalův obličej se teď sytě zbarvil do hnědofialova, ropuchovitá čarodějka po jeho pravici však na Brumbála jen upřeně zírala a ve tváři se jí nepohnul jediný sval. Pokud vím, pokračoval Brumbál, neexistuje dosud žádný zákon, který by stanovil, že úkolem tohoto soudního jednání je potrestat Harryho za každé problematické použití kouzla, k němuž by se uchýlil. Byl obviněn z konkrétního přestupku a seznámil vás se svou obhajobou.
Teď můžeme on i já pouze čekat na váš verdikt. Brumbál domluvil a znovu k sobě přiložil špičky prstů obou rukou. Popletal, zjevně rozzuřený, na něj vrhal nenávistné pohledy. Harry koutkem oka zašilhal po Brumbálovi a hledal u něj ujištění, že bude vše v pořádku. Tak trochu pochyboval, zda udělal Brumbál dobře, když starostolci v podstatě sdělil, že je na čase, aby vyřkl své rozhodnutí. Brumbál však jako by si opět nebyl vědom toho, jak moc si Harry přeje zachytit jeho pohled. Dál upřeně zíral nahoru k lavicím, kde se teď celý starostolec ponořil do naléhavého šepotu. Harry se zadíval do země. Srdce, které jakoby napuchlo do nepřirozené velikosti, mu pod žebry hlasitě tlouklo. Domníval se, že jeho disciplinární řízení zabere víc času. Ani trochu si nebyl jistý, jestli zapůsobil dobrým dojmem. Vlastně toho moc neřekl. Měl důkladněji vysvětlit, jak to s těmi mozkomory bylo, jak upadl a jak on i Dudley od nich málem dostali polibek. Dvakrát pozvedl oči, podíval se na Popletala, otevřel pusu a chystal se něco říct. Napuchlé srdce mu však teď už ucpávalo i krk, takže se pokaždé jen zhluboka nadechl a zadíval se do země. Pak šeptání ustalo. Harryho napadlo, že by se měl podívat nahoru na své soudce. Zjistil však, že je mnohem snazší dál si prohlížet tkaničky u bot. Kdo se kloní k názoru svědka, že obžalovaný má být zproštěn v celém rozsahu viny, zazněl dunivý hlas madame Bonesové. Harry škubl hlavou a vzhlédl. Do vzduchu vyletěly ruce. Bylo jich mnoho. Víc než polovina. Zoufale lapal po dechu a snažil se počítat. Než se ale dopočítal, madame Bonesová se ozvala znovu. A kdo je pro odsouzení? Ruku zvedl Popletal a po něm ještě půl tuctu dalších soudců, včetně čarodějky po jeho pravici a kníratého čaroděje s naondulovanou čarodějkou v druhé řadě. Popletal se rozhlédl po všech přítomných, zatvářil se, jako by mu v krku uvázl obrovský knedlík a spustil ruku dolů. Poté se dvakrát zhluboka nadechl a promluvil hlasem zkresleným potlačovanou záští. Dobře tedy, takže zproštěn v celém rozsahu viny. Výborně, přikývl rázně Brumbál, vyskočil, vytáhl hůlku a obě barevná křesla zmizela. No, budu už muset jít. Přeji vám hezký den. A aniž by věnoval Harrymu jediný pohled, vyšel rychlým krokem ze sklepení.